Michal s námi, přátelé. A máme tady zase další dva kousky marechaláčky, aby jsme je dali do provozu, protože pán se i dožadoval nějaké pomoci, ale nebylo mu úplně umožněno, aby mu s tím někdo poradil, pomohl. Takže nakonec to vzdal a prodal. A tak uvidíme, co s tím svedeme my. Nejsme taky úplně takoví odborníci, co si budeme říkat. Ale zkusíme je dát zpátky do provozu, protože naše krédo je, že co už jednou bylo vyrobený, by mohlo sloužit ještě nějakou chvíli dál. A pak budeme spokojeni a budeme nadšeni z toho, že vlastně to úsilí těch lidí, kteří do toho dali kus svého života, kus svých hodin práce, takže bude zúročeno. Podstata je taková, že si myslíme, že ty autička mají duši, jsou hodnotný a proto se do nich spolu pustíme. Budete mít aspoň zase nějaký video, okouknete nějaký třeba pěkný nový věci, co jste ještě nevěděli. A nebo naopak mě zase poučíte, že tohle bych takhle dělat neměl a podobně. A bude to, jak říkáme, s malým Nikolou mňau, mňau, mňau. Takže Nikola je ještě neviděl, až je uvidí, tak myslím, že bude mít zase radost, že něco dalšího přibylo, aby se zase někdo z vás to mohl potom rozjezdit a mohl mít z toho doma radost. Takže já se s vámi loučím, držte se a brzy s těmahle saxánama zase na viděnou. Ať se vám daří, přátelé. Marechal s námi.